Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího let's play po týdnu nějak myslím. Šeka jsem dlouho nehrál, občas se jdu jen tak proklikat, ale na mobil nebo na tabletu, protože teď furt hrál jen Dotu 2. A teď jsem po dlouhé době na Šeku na počítači a vidím, že je to tu upravené. Už jsem si myslel, že jsou tu nové postavy. Je tu kouzelník nový, všetci jsou mají epické věci, jak můžeme vidět lovec, ale to je válečník, ne? Nevím, ne, tohle je válečník. Já tomu říkám průzkum, tam toho nevím. Tak, ne, to je bagle. Tak mají válečník a tam je luk a tak mají lovec. Trošku zhulené, no, ale máme jedno, ale já bych byl radši, kdyby upravili, tak je to taky nové. Tak jsme za koho? Ne, volby ne. Já bych byl radši, aby upravili jako něco v Shakeu, já za hlavně. Jako já myslím, že by tam byly nové postavy, nové zbraně, něco tam přidali. Určitě by to bylo lepší, než upravovat ty úvodní ty. Dobrá, pozemko jsem si, arénu jsem si dal. A jo, tak já jsem byl ve škole, jsme měli počítače a normálně jsem měl včera obchodu klíč od podzemka, od toho stromu. Tak, počkejte. Co to je? A teď ve zbrojem bude tam ten, ne? Tak ne. Dobrá, půjdem na podzemko. Ještě si dám hospodu, mám sklad, takže budu moci do toho dvojitý spěch, no. Mě jde víc o zkoušku, než o zaťáký takže zamořený strom zkusíme. Máme, je kritik. Kritik další, nice, kritik. Je. Mám kritik, ne. Ale tohle bych mohl dát, pojď. Ne! Ty, to musím risknout. Kritik. A měla jsem to mohl dát, protože jsem dával ty kritiky, ale teďka to asi nedám. A taky, mám rysu na houbu? Napište do chatu. Ne. Dej ne. Já nebudu riskovat houbu a půjdeme na Zeuse. Tak. Už tam mi došla. Jo, my jsme šli na cechovní podzemku, myslím. Dali jsme ho. Cože, já jsem... Rochníčko. Aha. Tak doufám, že to dáme, tu poslední. Křiklavě žlutá smrt. Do prdele, tohle asi. Ne. Ale to nedám asi. Ne! Ty vole! Mi to nedali. Ty vole! Si dělají prdel. Tak jo. No, i když vadí. Ale já to zkusím ještě jedno, ale z daťáku nemám za stolik. Jo, ještě na podzemku. Mám elík? Nemám. Tak a něco zvýšit? Ne. Poradně jsem byl, že? Tak kostlivce dáme a vyhnutí, dobrý. Pojď. Vyhnutí další, jo, dáš. Je. Ne. Nemu kritik. No. Ne. Kolik je hodin? No, nemám dneska totiž fotbal. A ještě nás čeká ZCZ na 20, KZKG na indickém. Jo, mám pro vás dobrou zprávu, protože já jsem si udělal účet z Crazy na světě
USA 7 a šetřím si tam podzemka. A pak je budu drtit a to budu točit. Doufám, že mi to nepasere máma nebo tak. Došla pošta, někdo na mě zatočil a prohrál jsem. Došla hospodka krásně a cech určitě jsme utočili. Aha, tak ne, proto jsem dlouho nebyl. Já se totiž starám jen na indickém o Kazekagio a na sedmičce na Kazekagio, jako nechodím a na ty já moc nechodím, na zase tak. Kostlivec, ne, migra. Tak to asi radši půjdu na to. No, jo, to bych mohl dát. A dáme, necháme to jet, nebo přeskakovat a kritik, ať si jsem jistý. Pokud dám ještě jeden kritik, tak přeskočím. Oh my god. Takže typuji, že to dám. A yes! Mr. Masakr. Všechno. To mám. Porovnat věci. Tam má plus. Jo, ale tohle dál. Tak dáme si Mr. Masakra a já nemám album. Si koupím. A kdo bude další? Mistr budu. Tak ať máme inteligenci. Nemám, ale síla, já jsem válečník, takže jo, rysnu naposledy houbu, jo, inteligence. To je totiž kouzelník mistr vodu a houbu ještě má. Takže tak. A jenom má elik na výdrž, to je jedno. Risknem houbu a oh, je. Na, kritik. Já. Kritik, další, že to dám, yes. Epic. Jo. Máme epic a dnes 2 podzemka dám, ten obrat mám své potřebu. Počkej, cože to dá. Dobrá. A další tam bude typu toho Masity Golem, ano. A já nevím, jestli mám risknout. Nerisknu. A ne na... Já jsem se tím říkal, aha, migramin, že? A nic. Sarnačku. Dál. Tak, jak dlouho už točím? 8 minut a to jsou 3 postavy teprve. Tohle jsem nečekal a dám na sebe 2. Tak tam půjdeme na Vazira. A Vazira, to je postava, kterou jsem ukradl, takže moc za ní nehrál ani. Tu postavu jsem ukradl kamarádovi, ale dodnes neví, že jsem mu to ukradl. On na šejka ani nechodil, teď jsem hasl a povedl se. Ne, na mě nedešlo, já jsem se nepřihlásil. Na tuhle postavu tak nechodím totiž. Dobrá, my otočili na ně, takže to asi bychom měli vyhrát. A to přeskočím. Takže vyhráli a nenko netočíme a došla nám hospodka. Půjdeme na podzemka a doufám, že budu mít elik, protože žádný nemám. To je pěkná. No já, nové zboží. Ty vádo, nové zboží. No, došla houba.
HP si zvýším. Všechno dám na HP zatím. Dobrá. Řezovou z toho dáme. A ne. Jo? Ne. Ty vada na ně. Na to kašla trošku pohnu, protože budu mít fotbal. Tak na YouTube to asi nestihnu dát. Teď je 15:28. Za 10 minut budu muset víc tomu. Tak to je trochu pohnu. Ne, aha, to je CZ. Jo, já jsem se chtěl registrovat na Svět 1. To asi nejde nějak, jako na českém, a tam je asi plno, nebo co, já nevím. No, už ano, hospodka je nějak jinak, jako všech asi. Mail mi došel. Teď nám odešel dost dobrý hráčů Magic. A možná tomu nerozumím, co je condition. Já jsem páťák teď s okladem. Dobrá postava. Šarochod a to byla výdrchaník. Síla. Tak to ne. Mám hobby na rysníky, takže čekal jsem Elika, no. A nevím. Takže ještě zajdem do areny Lifetime Think, nebo dáš kritik, no. Vyhnutí titulu, no. Jo, to dá. Tak jdu na podzemku a pan temno, toho dáme bokem. Kamenný obr, možný surový, asi na surového lopiče a ty vyžadují, že je to válečník jako já, ale asi nedám a nedám, no. No nás ještě čeká za postavy. Jo, ještě mám čas, takže vám rychle ukážu to, jak jsem povídal o Crazym. Jak si tam šetřím ty podzemka, to je USA. Spojené státy. 7. Jo. No, já jsem viděl. No. Click here. Tak. Za týden mám v plánu natočit Dotu, ne? Za týden nebo za 3 dny, uvidíme. Ale do týdne určitě budu točit s kámošem Dotu, mám v plánu. Dotu 2. Jo, tak mám elity na ty podzemka. Třeba kdyby tam byl čaroděj, tak si mám inteligenci jako mail. Ano, prohrál, to byla večera. Nebo víte co, já zkusím tu podzemka teď. Pro vás. A takže mám dost zaťáku, ještě se kouknu do Magic Shopu, jestli tam bude nějaký velký a sem. A si zvýším damage spíš. I HPčko do 6. Je to štěstí budu potřebovat nějaké, to je jasný. Proklikám trochu chvíli. Zase damage a zase HP. Tak už má 7000 HP a proklikám zase tu a tu. A mám si výdrž. Toto. Tak. No na podzemko a čeká nás první nějaká strašidla. A to dám. A mám hobby? Mám. Ok, kde je další kostřelec? Tady jsme houbu.
Dobrý, ne. A to asi nedám. Ale asi dám. To bych, jo, měl bych to dát, no dám. Jo, epic, takže ho nasadím hned. Když tomu nerozumím, ale vím, že je to lepší. Koupíme si ještě něco. Bože, já si to dám na češtinu. Další nás tam bude čekat, nevím kde. Ale o to se nezajímám. A zbrojírna. Tak, no já na to nemám, že? Aha. Neva. Zkusíme, kdo to je nemrtvý. To je jaký druh síla. Je. Ale... ne. Takže už jsem dal 4 podzemka a další je stivý vampír. To něco obratnost. Pokud nedá, jo, já mám obratnost elit, ne? Já to dá nakonec. Level 18, 32, 2 obratnost 14, obratnost 30, cíl nepotřebuji, takže prodám. Mám na to už konečně. Ne, no, tak, nasadím a cech, když jsem sám. Tak, obratnost, životy a zajdem do arenky, aby získal 5 toto, pokud dám, a já dám. Ano. Další je Notching Hole. To je co? Síla. Tak mám elik síly a kdyby to nedal, tak vydrž. Tak to, teď ho dáme asi. Ne, asi ne. No, prosím. Ty, no. Poslední oblasti. A už nebudu riskovat asi. Jo. Když jim se to nedám. Ještě, když tak se můžu ověřit e-mail. Myslím, že... Ale teď to nebudu dělat a... Já se jdu na trénal dneska. Toho už nestihnu, jsem úplně zapomněl na čas. Tak dobrá, 18 minut jsme točili. Zničil jsem tu 5 podzemek za Crazyho, 2 za Zeus a CZ. Takže dobrý, takže dohromady 7 podzemek jsem zničil. Dál. A já se teda s vámi loučím, podpořte mě lajkem, odběrem nebo komentem a můžete se ještě těšit na tu dotu, pokud to znáte a hrajete. Tak předem vám můžu říct v dotě, že budu hrát za... Kámoš určitě bude hrát za Svína, on ho úplně miluje, a já budu za Phantom Assassina a nebo za takovou tu, ne, teď si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Nebo za Kentaura taky hrál. A takže čau.